jak už bylo řečeno, teda mé jméno je Kateřina Tevská. Původně povoláním jsem teda geodet, ale potom jsem přesídlila na geografický ústav a tam se zabývám právě jednak výukou základu geodezie a potom dálkového průzkumu země a základu fotogrametrie. V rámci našich nějakých pedagogických aktivit pořádáme i různé kurzy pro učitele, středoškoláky a děcka ze základních škol na využívání těch satelitních snímků, takže to je taková prezentace, která je jakoby popularizační. Tak já si nasdílím prezentaci. Tak, předpokládám, že teď už všichni byste měli vidět ten úvodní snímek. Ano. Tak, obsahem té prezentace budou na začátku nějaké základní principy, abyste se vlastně dozvěděli, jak ten dálkový průzkum Země funguje, jak se k nám dostávají ty satelitní snímky, co občas můžete vidět třeba někde na internetu nebo v televizi. A potom vám ukážu nějaké praktické aplikace, jak se třeba podívat, kde ty družice zrovna létají. A případně potom si ještě ukážeme přímo webovou aplikaci, kde ty snímky si můžete prohlídnout, stáhnout a udělat tam nějaké jednoduché analýzy. Takže co to vlastně je, ten dálkový průzkum Země? Máme několik definic. Pokud se budeme bavit o té vědecké, může to být prezentováno jako věda i umění, kdy získáváte nějaké informace o objektech, plochách či jevech. A snažíte se vlastně ty objekty zkoumat, aniž byste s nimi byli v přímém kontaktu, proto je to ten dálkový průzkum. Co se týče praktického využití, tak je to zpracování nějakých satelitních a družicových snímků, ze kterých se potom vyrábí topografické nebo tematické mapy, a nebo slouží třeba i jako podklady právě pro nějaké GISovské vrstvy. No, vzniklo i docela dost zábavných interpretací, kdy v podstatě někteří ti autoři to definovali, že to je umění rozdělit svět na množství malých barevných čtverečků, a se kterými se hrajete na počítači, abyste objevili ten jejich neuvěřitelný potenciál. Takže záleží na vás, v jakém přístupu k tomu vlastně budete přistupovat. Jak to funguje? Podstatou toho snímání je schopnost všech těch objektů a jeho okolí nějakým způsobem reagovat na elektromagnetické záření, které ta interakce se potom zaznamenává na senzorech, na družicích nebo na těch přístrojích. Z hlediska vysílaného a přijímaného elektromagnetického záření můžeme rozlišovat aktivní a pasivní snímání. Já to tady za chvíli potom vysvětlím. Tím, jaká je intenzita toho záření, kterou vlastně ten senzor je schopný detekovat, tak to nám potom určuje nějaké ty vlastnosti těch jevů a objektů a závisí to také hodně na průchodu atmosférou. Ten snímek, který v podstatě vidíte, ať už se jedná o klasické zobrazení v takzvaných pravých barvách nebo RGB, tak je to de facto převedení záznamu té intenzity do nějakého obrazového záznamu. Tady je potom takový schematický obrázek, který nám ukazuje vlastně, že úplně ty nejstarší snímky se zaznamenávaly tak, že ty družice byly schopny přijímat odražené sluneční záření, případně samotné vyzařování toho elektromagnetického spektra od těch objektů. Asi všichni víte, že každý objekt, který má nějakou vyšší teplotu než absolutní nula, to záření je schopen emitovat. Tak, to, že jsme schopni to zaznamenat, je právě způsobeno tím, že ty objekty buď to teda odráží to sluneční záření, anebo sami to záření vyzařují.
Vyzaříte teda pouze za té podmínky, kdy ta teplota toho tělesa dosahuje aspoň vyšší teplotu, než je 0 Kelvinu, což určitě všichni víte, že je nějakých minus 273 stupňů Celsia. Říkala jsem, že existuje pasivní snímání, což je právě to snímání odražené sluneční, anebo to vyzařované tím nějakým tím povrchem nebo objektem na Zemi. Ale máme i aktivní snímání, kdy ta družice sama si vyrobí nějaký vlastní umělý signál. Nejčastěji se třeba používá radarový signál nebo laserový signál a ten se potom vlastně vyšle na Zemi, odrazí se a zase zpětně ho ta družice nebo ten přijímač zachytí a zaznamená. Co se týče těch aktivních i pasivních systémů, tak buď to existují samostatně, anebo se dají i kombinovat, to znamená, že existuje spousta družic, která má na sobě několik těch přístrojů, těch senzorů, detektorů a jsou tam jak aktivní, tak pasivní ty senzory. Tady když tak potom vpravo vidíte tu aktivní fázi, kdy vlastně se vysílá radarový signál a zase se přijímá, zaznamenává se ta intenzita. Tak, co se týče využití přímo v DPZ-ku, nevím, jak dobře jste na tom s fyzikou, ale v rámci elektromagnetického záření rozlišujeme několik takzvaných spekter, neboli pásem. Tady je takový obrázek, který se potom můžete podívat i tady na tom odkazu, kde je to vysvětlené. Co se týče podle vlnové délky nebo frekvence, můžeme ty jednotlivá spektra rozdělit na gamma záření, rentgenové, ultrafialové, viditelné, infračervené, mikrovlnné a rádiové. A v některých těchto oblastech nám ta atmosféra umožňuje právě přijímat a detekovat to odražené sluneční záření. To je v podstatě tady na té vrchní liště. V některých těch oblastech té vlnové délky existují takzvaná atmosférická okna, která jsou schopná vlastně propustit to záření a tím pádem ty senzory to mohou zachytit. Která ta okna a kde se nacházejí, tak na to má vliv hlavně to složení atmosféry. Zase víte, že v té atmosféře jsou nějaké oxidy dusíku, oxidy uhlíku, vodní páry a samotný kyslík a ozon. Když vlastně nakonec poskládáte ten vliv absorpce těmito prvky v té atmosféře, tak vám vyjde potom taková jakoby výsledná jakoby křivka, kdy tady ty černé oblasti jsou pásma vlnových délek, které absolutně pohlcují to záření, které prochází skrz tu atmosféru. A naopak ty světlá pásma jsou zase ty atmosférická okna, které to propouštějí a na tyhle ty vlnové délky jsou právě zaměřeny tou citlivostí ty detektory na těch senzorech. Jak jste si všimli na tom předchozím obrázku, pro ten dálkový průzkum Země mají význam hlavně oblasti má přechodu mezi ultrafialovým a viditelným zářením, to je v té oblasti kolem 0,1 až 0,4 mikrometrů. Pak samozřejmě to viditelné záření, to je to, co vlastně jste schopni vnímat vlastním lidským zrakem. Pak je to blízké infračervené záření někde na úrovni 0,7 až 1,4 mikrometrů. A pak jsou tady jednotlivé takové jakoby skoky oblasti středního infračerveného, tepelného neboli termálního záření a potom oblasti mikrovlnného záření. To už je teda na těch vlnových délkách 1 mm až 1 metr. Zase díky tomu, že fyzikové mají tyhle ty poznatky, tak na základě toho konstruují právě ty senzory, tak aby na tuhle tu oblast těch vlnových délek byly co nejvíce citlivé. Tak, tady jsem si připravila jednotlivé ukázky, jak třeba vypadají ty snímky z jednotlivých oblastí spektra. A nevím teda, jestli máme úplně čas, můžete zkusit třeba do chatu hádat i, co to jakoby je, případně z jaké oblasti spektra
se to nachází. Takže na úvod je taková jednoduchá kvízová otázka. Tak zkuste napsat, jestli poznáte, kde se tady ten objekt nachází. Tak, výborně, takže už tady máme správné odpovědi, Benátky, alias Venecia. A tady ten snímek je právě nasnímaný v té viditelné části spektra, která je vnímána tak, jak by to vidíte lidským okem. Tak, tady jsou další možnosti, jaké snímky vlastně z těch satelitů můžete dostat v jiných částech spektra. Takhle třeba například vypadají produkty takzvaného radarového snímání, ať už aktivního, anebo pasivního, protože i ty radarová data té oblasti mikrovln mohou být jakoby snímána pomocí vlastního vyzařování těch těles. A když to vrátím ještě zpátky, tak nejčastěji si ty radarové data využívají pro nějaké modelování terénu, pro záznam 3D povrchu. Toto je třeba výsledek mapování ropných skvrn, kdy ty světlé skvrny to jsou ropné plošiny a tady ty tmavé části to jsou vlastně ty ropné skvrny v oceánu. Toto už je nějaká vizualizace, která už je obarvená, jinak ty data primárně jsou černobílý, tak jak to vidíte na tom snímku, ale různýma vizualizačníma technikama z toho můžeme dostat nějaké barevné snímky, jako je třeba například tady ten, který nám zase třeba zobrazuje pomocí metody zvané polarogrametrie různé stádia fenologického vývoje rýže. To znamená, kdy už třeba je to zralé ke sklizni a tak podobně. Takže to máme radarová data. Tady to jsou zase data z oblasti termálního záření, což je to vzdálené infračervené. To je můj oblíbený snímek, který znázorňuje Gaussský proud. Ale termální data mohou vypadat i takovýmto způsobem, což je přímo jedno z termálních pásem z dat Landsatu 8. Tady jasně vidíte ty světlejší tóny, to jsou chladnější oblasti, je tady vidět Dunaj, nebo tady potom nějaké ty pohoří a lesy nebo vodní plochy, které jsou vlastně chladnější určitě ostatním. Naopak zase třeba ty aglomerace mají ty vyšší teploty, to jsou takové takzvané ty tepelné ostrovy. Tak, věděli byste teď zase, dáme další otázku. Toto je oblast infračerveného záření. Říká se tomu taky nepravé barevné zobrazení, které nám umožňuje třeba zvýrazňovat vegetaci. Tak, tipnete si, kde se to nachází. Jo, tady jsou znalci, vidět, že jsou tady geografové, ano, je to pobřeží Holandska. Když si to pustíme potom v té klasickém zobrazení, tak je to vlastně tady nějaká ta pobřežní delta okolí Amsterdamu. Tak, a jakým způsobem se k těm vlastně satelitním datům dostaneme? Těch satelitů kolem nás lítá strašná spousta. Můžeme rozdělit do několika kategorií. Všichni znáte asi satelitní komunikační systémy, které vám umožňují přijímat televizi, Netflix a tak podobně. Pak je tu další taková velká kategorie těch satelitů, to jsou navigační satelitní systémy typu GPS, GLONASS, Galileo, Beidou, to máte asi všichni v telefonu. Pak my georeti používáme georetické družicové systémy, které nám nějakým způsobem umožňují dobře monitorovat a měřit třeba rozměry Země i nebo těch okolních vesmírných těles. No a pak ta největší část je právě určená pro pozorování Země, takzvaný Earth Observation. Pak tady mám ještě takovou takzvanou šedou zónu, což jsou špionážní satelitní systémy a k těm datům se úplně běžně nedostanete.
Co se týče těch jednotlivých družic, mají různé velikosti, pohybují si po různých oběžných drahách, leckdy vlastně je združených několik družic do takzvaných družicových misí, takže tam nelítá jenom jedna, lítají třeba v tandemu nebo mají takovou celoglobální síť. Ty družice mají životnost nějakých 5 až 10 let, některé vydrží i déle. Všechno to má pod správou organizace, která přísluší pod OSN a ta nějakým způsobem zajišťuje tu registraci těch družic, tak aby vlastně bylo vidět, kde co lítá, aby se ty družice nepotkaly a tak podobně. Když to vezmu z pohledu letošního roku, tak těch družic ze všech těch typů, co jsem tady ukazovala, lítá více než 7 000, ale aktivních je pouze asi ta polovina. Všechno to ostatní nám tady lítá ve formě nějakého kosmického smetí. Zase, když se vrátím zpátky do historie těch družic, tady od začátku vlastně nějakého toho fungování bylo dokonce vypuštěných asi 14 000. Pokud byste se chtěli podívat na nějaké aktuální informace, tak každý rok na stránkách firmy Pixelitix existuje nějaké takové souhrnné zpravodajství, které vám tam řekne, kolik těch družic bylo vypuštěný a tak. Já, když jsem tady to prezentoval loni, tak těch družic bylo necelých 5 500, ale díky aktivitám Starlinku, což asi jste zaznamenali, z toho vypuštění ty satelitní komunikační družice, ty vláčky, tak tam přibylo více než těch 1500 dalších nových družic. Tak, kdo by se chtěl podívat, kde jaká družice létá, tak tady mám asi 2 aplikace, které si můžete hned vyzkoušet. Jedna je na adrese stufin.space. Já když se na ní překliknu, tak tady vidíte, když si dáme ten help, tak červené tečky jsou satelity, modré tečky jsou takzvané rocket body, což jsou nějaké rakety a podobně, a ty šedivé, to jsou právě ty neaktivní, takzvané to kosmické smetí. Tak buď to si můžete najet přímo, třeba podívám tady nad náma, a kliknout si, tak vidíte, že tady zrovna lítá nějaký ten Starlink, tak tady už dokonce nějaká jiná. A nebo se to dá tady vyfiltrovat a můžete si tam napsat, jakou družici se chcete podívat. Tak já tady budu za chvíli hovořit o družicích ze Sentinelu, takže se teda podívám, kde tady lítá Sentinel 1A nebo 1B. Což je vlastně první radarová družice tady toho systému. Jo, takže teď mě to ukáže tu aktuální polohu a můžu se podívat, kde se nachází. Takže teď vidíte, že je úplně na opačné straně polokoule, někde nad Tichým oceánem. Takže to je jedna z těch aplikací. Pak. Co se týče těch oběžných dráh, tak jenom takový základní přehled. Nejčastěji se pohybují na rovníkových drahách nebo na šikmých drahách. Na těch rovníkových drahách to jsou geostacionární dráhy, tam jsou nejčastěji meteorologické družice. Na těch šikmých drahách to jsou třeba ty navigační družice GPS nebo GLONASS, BeiDou a Galileo. A potom jsou to subpolární dráhy, které jsou níž, jakoby nějakých zhruba 800-900 kilometrů, kdežto ty geostacionární, to jsou až 36 000 kilometrů nad tím povrchem, tak aby nějakým způsobem synchronizovali pohyb a rotaci Země. A ty parametry jsou určovány teda výškou, tvarem té dráhy a inklinací, což je úhel, který svírá ta dráha s rovníkem. Zase máte tady odkaz na nějaký podrobnější popsání i těch dalších typů dráh. Tady jsem vyjmenovala jenom takový ty nejzákladnější.
V té angličtině se to ještě dá rozdělit na low ERF, medium ERF a tady už tady nemám, to jsou nějaký ty vzdálený. A jak říkám, to jsou to geostacionární nebo polární, alias subpolární, a pak můžou být ještě geosynchronní nebo heliosynchronní. Tak o těch rovníkových už jsem teda hovořila, jsou to většinou meteorologické družice, asi všichni znáte družici Meteosat, ale existují i další systémy, které provozují Rusko, USA, Japonsko, Čína a mají za úkol nějakým způsobem teda monitorovat aktuální meteorologickou situaci a předpovídat z ní počasí. Výhoda je, že ty snímky jsou vlastně časově jakoby časté, to znamená díky tomu, že ta družice pořád visí na tu jednou částí toho území, tak ty snímky jsou třeba dostupné každých 15 minut. Pak máme ty subpolární dráhy, to jsou právě ty družice pro výzkum přírodních zdrojů Země. To jsou dráhy, které se blíží téměř vlastně dráze po polednících. A jsou většinou konstruované tak, aby kopírovaly dráhu Slunce. A je to z důvodu, aby ty snímky měly po každé stejné osvětlení. No, to znamená, aby tam nedocházelo jakoby k různým změnám osvětlení toho Slunce na tom povrchu. Dost často na těch drahách operují třeba 2 nebo 3, letají jakoby po stejné dráze, akorát jsou vůči sobě posunuté tak, aby zase tu zemi snímali co nejčastěji. Tady už je vysvětlen princip toho heliosynchronního průchodu, to znamená, že ten azimut Slunce na tom snímku je vždycky jako pod stejným úhlem dopadu těch slunečních paprsků. Tak, tady jenom takový krátký video, jak vlastně vypadá potom to snímkování pomocí tady těch subpolárních družic. Takže takhle snímkuje právě ta družice Sentinel-2, která se teď hodně využívá pro studium nějakých těch přírodních podmínek. Jo, takže tady ta družice to oběhne, celou tu zeměkouli nasnímá zhruba za 10 až 12 dní. Zase záleží vlastně, na které části té zeměkoule se nacházíte. A pak jsou to ty šikmé dráhy, jak jsem říkala, už tam lítají buď to ty navigační družice, anebo jsou tam konstruovány nějaké speciální mise, které vznikají kvůli nějakým konkrétním účelům. A ty se pohybují na nízké orbitě a díky tomu mají hodně dost lepší prostorové rozlišení, což tady za chvíli zmíním, jak to funguje. Tak, další taková aplikace, která by se vám mohla líbit, je tady na té adrese www.n2yo.com a zase se tam můžete podívat, kdy, kde ta družice bude lítat. Je tady výhoda, že vy si můžete nějakým způsobem i predikovat, kdy ta družice nad váma poletí. Jo? Když byste třeba chtěli získat nějaké snímky z určitého data, tak se můžete podívat, jestli zrovna v tom datu ta družice poletí, anebo se podíváte, kdy poletí, abyste to třeba nějak se synchronizovali s pozemním měřením a tak podobně, nebo i s počasím, které je důležité pro to snímání. Tak primárně tady na té stránce je nastavená pozice Mezinárodní kosmické stanice, takže se můžete podívat, kde lítají kosmonauti, což v podstatě kosmonauti na Mezinárodní kosmické stanici ISS jsou taky taková oběžná družice, která nám dělá často snímkování. Zase tady, když si zadáte ten Sentinel-2A, vyhledáte si ho, tak vidíte, že teď on je koncipován tak, aby nad náma létal ve dne, když svítí sluníčko, ale má i noční přelety. Teď Amerikou a můžete se tady podívat na 10denní predikci. Pokud vám ten počítač nějakým způsobem umožňuje
určovat polohu, kde se zrovna nacházíte zeměpisnou, tak vám to hodí přímo na těch souřadnicích, anebo si ty souřadnice můžete tady zadat ručně. Takže když se podívám tady na to mapa details, tak tady mám domeček, že jsem někde poblíž Brna a vidím, že tady bude lítat někdy 24. ledna, kdy ta scéna má třeba 180x180 km, takže by tady se mohla zasáhnout. Takže to je další aplikace, kdy vlastně se můžete podívat, kdy nám co kde létá. Tak, něco málo k historii. Já tady ještě, tady to někdo dává do chatu. Co se týče historie snímkování, já jsem tady vynechala úplně takovou tu dřevní historii, kdy studentům ještě vykládám, jak s foťákama lítali holuby a tak podobně. Ale když se vrátím jakoby do té digitální verze, kdy ty data už máte nějakým způsobem možnost zpracovávat v počítači v rámci těch pixelů a podobně, tak ta historie začala někdy v roku 1972, kdy začal lítat RTS, později nazvaný Landsat 1, což byla první verze toho amerického systému, který tady lítá do teďka. V současné době tady lítá Landsat 7, 8 a nově i 9. A je to jeden z takových těch nejdůležitějších zdrojů pro nějaké kontinuální zkoumání těch změn tady v rámci těch přírodních podmínek a těch zdrojů. Pak se začaly přidávat i nějaké soukromé družice, které už jakoby zase měly trošičku jiné parametry, měly lepší prostorové rozlišení a byly zaměřeny třeba se trošičku na nějaké jiné oblasti. Teď ten rozvoj jde poměrně rychle dopředu, vznikají stále nové mise mezi ty hlavní poskytovatele těch dat nebo provozovatele těch družicových systémů patří Evropská kosmická agentura, takzvaná ESA. V Americe asi všichni znáte NASA a pak jsou to nějaké vysloveně státní kosmické agentury Německa, Japonska, takových těch vyspělých států. To tady asi úplně nebudu všechno zmiňovat. Výhodou tady toho snímkování je, že zhruba od těch 90. let až teď samozřejmě po současnost byly ty satelitní snímky dány jako volně stažitelné, předtím se za ně platilo docela dost peněz. Takže teď existuje spousta těch státních systémů, které získáte zdarmo a pak, když byste chtěli nějaké podrobnější, tak je potřeba si zaplatit ty komerční data třeba z toho Iconosu nebo z WorldView a podobně. Tak, tady máte na obrázku, jak vypadala ta první družice, ten Landsat 1. A tady dole je potom ten nejnovější WorldView komerční, který už má třeba prostorový rozlišení 30 cm. Ten prvotní Landsat měl rozlišení 100 metrů na jeden pixel. Tak, celý ten systém se skládá ze tří částí. Je to část kosmická, která vám teda pořizuje ty data a posílá je potom teda na nějakých těch serverů a těch přijímacích satelitních stanic na Zemi. Tam vám to ten poskytovatel nějakým způsobem předzpracuje a poskytne to na nějaký mapový server, kde si ty data můžete stáhnout a vy patříte do té uživatelské části, kdy ty data si prostě nějakým způsobem potom upravíte podle vlastních požadavků. Ten klasický digitální snímek můžeme nějakým způsobem jakoby převést v rámci té intenzity záření na takzvané DN hodnoty a každá ta DN hodnota je nositelem, nebo ten pixel, který nám zpracovává, to asi všichni znáte, že ty rastrové obrázky jsou rozškatulkované na ty pixely, každý ten pixel nám nese tu informaci o té intenzitě toho záření. No a poslední věc ještě z té teorie, pak už vám ukážu tu praktickou aplikaci,
je vlastně, jakým způsobem se ty data od sebe rozlišují a co je důležité si jakoby uvědomit, když ty data chcete získat a pro jaký účel je chcete získat. Jo? Takže rozlišují se takové čtyři základní vlastnosti těch digitálních satelitních dat. Když to vezmu z vrchu, tak první je radiometrické rozlišení, což znamená, do kolika úrovní šedi, kolik třeba těch hodnot DN je ten detektor schopný zaznamenat. Jo? Ty první starší systémy třeba uměly jenom čtyři úrovně šedi, jako to znamená, že tam byly v podstatě jenom čtyři barvičky. Potom celou řadu let bylo takzvané 16-bitové rozlišení a teď už je to, který uměl to dát jakoby rozlišit 256 úrovní, teď už je to nějaký třeba 12 až 16-bitový. Důležité z hlediska využitelnosti je takzvané prostorové rozlišení, které nám zase říká, kolik ten jeden pixel na tom satelitním snímku zabere jakoby plochu na Zemi. Jak jsem říkala, existují data, které mají třeba jeden pixel rozlišení 1 kilometr a existují data s velmi vysokým rozlišením, které mají 1 pixel 30 cm a už se to blíží třeba tomu leteckému snímkování. Časové rozlišení souvisí s tou orbitou a zase nám říká, za jak dlouho ta družice vlastně přeletí a nasnímá to stejný území. Jo? Pokud jsou to nějaké ty subpolární družice, je tam třeba ten interval 5 až 16 dní. Pokud jsou to ty geostacionární, tak ty pořád visí na tím stejný území a ten interval je tam třeba 15 minut. No a poslední, neméně důležité rozlišení, takzvané spektrální, které nám říká, v kolika těch pásmech ten detektor umí snímat a jak široká ta pásma jsou. Takže zase v určitých pásmech je to třeba zaměřený, že je to citlivější na detekci mraků nebo detekci vegetace a tak podobně. Jo? Takže tady to jsou ty pásma, které jsou určovány jejich vlnovou délkou a šířkou té vlnové délce. Takhle třeba potom vypadají ty data s tím velmi vysokým rozlišením, kde už v podstatě můžete někde spočítat i ty letadla, tu skonu v poušti. Tak já teď přikročím do té praktické části. Je to práce v systému eobrowser. Ten eobrowser, posílala jsem Milovi odkaz, abyste si tam případně udělali registraci, která vám potom vydrží na pořád, s tím, že první 14 dní máte nějakou tu vyšší verzi a pak už zkusujete do té verze zdarma, ale pořád je to dostatečně jakoby funkční na to, abyste si tam mohli dělat nějaké analýzy. Existují tam dvě verze. Já tady budu ukazovat tu verzi normál, která má více těch funkcí. Třeba pro učitele jsem ukazoval tu verzi zjednodušenou, což je education. Tak, přikliknu. Budu tam ukazovat nějaké už přednastavené snímky. Není tady úplně moc času na tu praktickou ukázku podrobnější, takže doporučuji tam docela dobrý tutoriál, tak si to potom asi doma vyzkoušet ve vlastní režii a když na to budete mít dostatek času. Takže to je nějaká úvodní obrazovka. Já se tady teďkon hodím do toho loginu, přihlásím se, abych tam měla víc těch funkcí. Tak jinak zase na tom odkazu musíte potom dát to Explore eobrowser a hodí vás to tady na tu obrazovku. Tak trošičku to trvá, to načítání. Máte tady nějaký klasický mapový pole, který je přednastavený. Na Itálii, tak. Tady vpravo nahoře právě si můžete přepínat do toho modu Education a nebo do toho modu Normal. Tak a teď právě nastala ta situace, kdy se to nějak zamrzlo, tak já to zkusím ještě
obnovit. Je tam bylo něco vidět. Zkoušela jsem to před půl hodinou a fungovalo to bez problémů, tak nevím, kde je chyba. Tak, podařilo se vám to už načíst, abyste tady viděli nějakou nabídku? Ano. Tak nevím, proč je chyba tady. Už na mě tady rodina blokuje internet. Tak. No. Dobrá, já asi jenom řeknu, co si tak teda pamatuju. Jo, dobrý, už to nabíjelo. Takže, tady v té základní nabídce, když jste v tom Discover, tak tady si můžete zaškrtnout, kterou tu družici chcete hledat, ty snímky. Já třeba vím, že takový klasický snímky, který se nejčastěji používají, jsou z toho Sentinelu 2. Důležité je si tady zaškrtnout to Advanced a vyfiltrovat tady snímky, které nemají oblačnost nebo mají nízkou oblačnost. Takže já třeba tady vyberu, že chci mít jenom 20% oblačnost. A teď se tady posunu, třeba že se chci podívat někam, jak vypadají snímky z poslední doby v Tatrách, jestli tam máte sníh, jestli tam stojí za to lyžovat. Tak tady beru Banské Bystrice, tady nahoru. Tak, můžu si tady dát nějaký takzvaný špendlík. A teď tady vlevo dole mám zaškrtnutý to L2 a tady dám to vyhledávání. Tady si ještě můžete nastavit datum. Já si tam třeba dám, že chci vyhledat data za poslední měsíc. Tak a dám vyhledat. Co vám tady zobrazí nabídka těch dat a kliknu třeba na nějaký takový, kde vidím, že ta oblačnost, vy máte v těch procentech tu oblačnost, takže já si teďka vyberu tady ten nejméně oblačný snímek a načte se mi tam teďka vlastně, načtou se mi ty data. Tady jsou potom nějaké dostupné barevné kompozice, tady jenom lehce vysvětlím. Teď to máme zobrazení v takzvaných přirozených barvách. Jsou tady dostupné nějaké další možnosti, kdy se mě třeba teďkon v těch falešných barvách neboli v té nepravé barevné syntéze zvýrazňuje ta vegetace. Takže tady teďkon, co je červený, to je nějaká zdravá vegetace. Pokud bych se chtěla podívat na vlhkost, tak si zapnu zase ten Moisture Index. Jo, tam, a vždycky tady máte ještě i tu legendu, co znamená. Jo, je potřeba si to prostudovat, není to na to úplně moc času. Teorie těch spektrálních indexů je vysvětlená tady v té teorii. Tak, je výhodný, že když se vám nějaké ty snímky líbí, tak si můžete přidat takzvaně do špendlíku, to znamená tady do nějakých těch vlastních jakoby záložek, a můžete si to přidat i do zobrazení. Jo? Takže já už tady třeba mám nějaký data připravený, kdy je dobrý se tam podívat třeba na nějakou změnu. Můžu se tam vybrat data z několika datumů a potom se podívat přes tu funkci compare, jak se to mění. Tak já to tady zkusím načíst. A tady třeba si to vyberu, dám si to tady do srovnání. A tady si dám taky do srovnání, přidám si to. Tak, toto jsem používala data, kdy vlastně jsem chtěla ukázat, jak se měnila situace v lesích během kůrovcových kalamit tady u nás v Čechách, jo.
když se nám třeba teďkon ten, tu funkci kompare, tak on můžou jezdit tím ukazatelem a podívat se, jak se to změnilo. Takže to jsou takové tři základní funkce, které by se vám určitě mohly hodit. Dát si to jakoby do těch bookmarků, přidat si to do toho porovnávače a tady si potom vybrat nějaký barevný kompozice. Poslední funkci, která by se vám tak určitě mohla hodit a kterou ještě teda stihnu, když mě tady svítí červeně ta obrazovka, je, že si ty data můžete stáhnout. Jo? Tady si potom vyberete, v jakým formátu a jaký ty výstupy. Takže to je aplikace eBrowser. To, co jsem tady vlastně ukazovala. Pak existují ještě další nástroje. Máme tady u nás teď nově pro Čechy aplikaci ColGIS, kde jsou zase udělané ty snímky z toho Sentinelu 2. Asi všichni znáte Google Earth. A potom je docela zajímavá stránka tady to Earth Data Search, kde jsou už udělány i nějaké tematické vrstvy. Jo, a zase tam potřeba si teda udělat nějakou registraci. To už je potom pro nějaké pokročilejší analýzy, ale dá se to tady filtrovat třeba i podle nějakých kategorií, podle jednotlivých družic a tak podobně. Tak. To je takový hodně letem světem teda, co se týče možnosti, kde ty snímky získat a kde se na ně podívat. Ta aplikace eBrowser mně připadá taková jakoby nejjednodušší pro nějaký trošičku pokročilejší uživatele, tak jak jste vy v podstatě.